Pečka, máme 28. už to nějak letí a prázdniny se krátí. A já jsem tady na Vintage mi prodali tyhle legínky, tak jedu zabalit tyhle ty. Takže je zabalím a půjdeme na poštu. Jasmínka tady loupe dinosaury nebo co. A dinosaury. A vajíčko, který našla na tom táboře. A v hřišti. Jo. Takže tady bude pěkný bordel. A ano. Ano. Tak já mám tady připraveno, dáme to do krabičky a odnesem to. Musíme totiž na poštu, protože to není ze zásilkovny, takže jsem to oválečkovala, protože je to černý, tak aby to vypadalo nějak hezky a balím. Tak, zdravíčko, máme 21.8. Mám tady bordel jako v bordelu prostě. A stále nám neteče teplá voda. Včera netekla, dneska neteče. Psala jsem našim majitelům, to jsou asi někde na dovolení, protože nemají zaplý internet. Volat se mi jim úplně nechce, protože když nemají tohle, tak stejně nemohou mít přístup k internetu, takže je to zbytečný. A úplně mě to štve, protože já si potřebuji umýt jako vlasy už docela akutně. A chtěla jsem udělat chlebíček, mám hladek blázen, musím umýt hrnce, prostě mám plný dres, takže prostě ještě práce, než bude hotový jídlo. V lednici mám taky pizzu, ale to na tu vůbec chuť nemám, takže udělá nějaký. Já mám chuť na pizzu. Ne, uděláme nějaký těstovinky s omáčkou nebo něco. Já mám chuť na takže pizzu. Se přemáhám. Teďko jsem si na chviličku sedla s ním tady tohle na posilninu a půjdu tady uklízet, no. Nějak asi si uvařím horkou vodu v konvici a nějak to prostě omejeme. Tak, umyla jsem tady kopeci nádobí. Udělala jsem tady bábovku. Je to třeba na nový chlebíček. Já jsem si říkala, že vám to natočím, protože nevím, jestli jsem dělala ten videorecept nebo ne. No, ale totálně jsem na to zapomněla, protože jsme se Smínkou začali upravovat postýlky. Upravovat to, že jsem jí zase dala matraci nahoru, aby prostě spala nahoře sama a já sama dolů, tak teďko jsem jí tam uspala, tak doufám, že tam vydrží celou noc a uvidíme. Prostě chtěla bych fakt, aby spala nahoře, protože jak je zase doma, tak prostě zase cítím, že jsem prostě pořádně nevyspala, protože prostě se nevyspím, když je na té posteli roztažená ona a já tam vždycky mám najít nějakou skulinku a jakože se vyspat, což úplně moc nefunguje, no. Takže vám jsem chtěla říct, že teda mám umytý nádobí, tady ten banánový chlebíček a chtěla jsem vám ukázat, kolik plišáků vytřídila, protože mě to samotnou překvapilo, že kolik jich dala pryč. Jsme udělali jako dvě tašky, jednu, kterou dá úplně pryč, jednu, kterou schová a z té, který schová, ještě si vyndala jakoby do postele a část teda musím někam uklidit. Ale nevím, kam to mám nacpat, protože už nemám žádnou prázdnou tu IKEA tašku na zip. Zase, nevím, jak je to možný, že furt nemám. No a takže to tam teďko jdu uklidit. A nafotím ty plišáky a zkusím to asi hodit na swap. I když myslím, že asi plišáky. Plišáci jsou takový, že se toho každý chce spíš zbavit, než bys to chtěl nechat. Mám takovou jakoby hrabovou náladu, že bych tady procházela věci prostě takhle ve skřínkách a třídila, co jako nepotřebujem. A zjistila jsem taky teďko, když jsem chvilku prokrastinovala na Facebooku, tak jsem zjistila, že je v neděli zase svat na Sofiáku. Takže v pátek bychom se měli vidět jakoby s kolegyní po práci a její holčičkou, v sobotu s mojí kamarádkou a její holčičkou. A říkala jsem si, že bych v neděli jakoby jela s Jasmínkou, jako za našima rodičima, buď v neděli nebo v pondělí.
ale vzhledem k tomu, že jakoby je to takový náročnější pro Jasmínku, že prostě z toho tábora vždycky odchází unavená. Vlastně v pátek to bude náročný, sobotu to bude náročný. Takže bychom se možná jako vyspali a v neděli prostě vyspali do kdy chcem a potom šli na ten svap. A jeli bychom třeba v pondělí až k našim. A co jsem chtěla říct vlastně původně. Jo, že chtěli jet do Budějic na tu zeměživitelku. Ale ještě máma neví, jestli v sobotu nebo v neděli, takže kdyby jeli v sobotu, tak bychom asi mohli jít na ten svap a přijet v pondělí, a kdyby šli v neděli, tak bych asi chtěla jít taky a šli bychom na zeměživitelku do Budějic. Takže uvidíme, jak to bude. A já vám ukážu teda ty plišáky, tam jsme šli původně, ale nechci moc mluvit, protože tam Jasmínka spí. Takže tady je kopička, to si jako nechává. Tady je kopička. Překvapilo mě, že tu Sky chci dát pryč. Takže tu už jsem nahrála jako na Vinted. Pak tady ty ovečky, že už nechce. Má dvě stejný. Tohle to mě taky překvapilo. Trola, že nechce. A pak tady ještě jsou další. Dýně vyřadila? No tak to mě tak to samozřejmě nevěděla. Tenhle medvídek je můj, to jsem dostala od táty k Vánocům, takže to asi nechávám. Ale jakože už díl. A to bylo jako s nějakýma čokoládkama a v tom byl ten plišek. I tuhle dýně, jo. Tam to asi schovám jakoby na dekoraci, na helo. Proč tady máme vás? Na podzim to jakoby asi přidat nebudu. Tohle vím, že jsme ji vybírali s jejím tátou, když byla miminko. Ale už má tady takhle to, takže ten půjde asi za toho asi nic. A ten půjde asi možná ještě přes pračku, jak tak koukám. No, Maju. To si asi nechám. Maja je moje. Maja je moje oblíbená. Když jsem byla malá, byla moje oblíbená jakoby pohádka. Vyřadila tohle, to je v pohodě, takovouhle rybu a myšku Jerry. Takže to úplně nevím, jestli se zdá myšky Jerry, ale má takový divný výraz, takže asi jo. Ale to přímo. No asi takhle, já ji zkusím dát na svap, když ji někdo bude chtít, tak se jí vzdám a když ji někdo chtít nebude, tak si ji nechám. Ale prostě třeba nějaký tohle to taky není úplně jako top, že to nevypadá úplně nové, takže to bychom mohli dát třeba na ten nedělní svap. Že já možná jako bych mohla vytáhnout nějakou tašku a dát tam věci, které by mohly jít na ten svap nedělní. Protože já si spíš myslím, že já tam pojedu v sobotu. Takže to ještě rozdělíme, co nafotím a co půjde pryč rovnou. Tak a tady tohle to teda musím někam uklidit, je toho dost, co si nechal. Takže takhle to rozdělat nebudu, to tady asi nechám a vymyslím, kam to uklidím. Musím ještě tady ten spacák složit, který se mi valil na křesle. Jsem zjistila dneska ráno, že jsem ho nechala na křesle, pod těma věcma byl. Tak ho zkusím složit a uklidit. No a pak se zkusím nějakým stylem vykoupat. Já no, Jasmínku jsem vykoupila v takovém velkém hrnci a sobě asi do něj taky napustím prostě vodu a nějak se takovým stylem omeju, no, protože jako nevím, jak jinak. Jakože myslím, z konvice uvařenou teplou vodu do hrnce smíchat to s troškou studený a takhle se vykoupat, no. Takže tak. Tak se mějte krásně, papa.